Pár hodin zpátky vyšel Brawl Talk na oficiálním Brawl Stars kanále a já na něj chci ještě dneska sice se zpožděním zareagovat. Pojďme bez nějakého zdržování na to. Dneska to bude fakt rychlovka. Nevím, co je Colette, nevím, co je Star Park. Vy přistírejte, že to nevíte taky. Pojďte to prožívat se mnou a šlehněte mi like po tohle video. Jdeme na to, dámy a pánové. A já to mám na repráku, tak nic. Čau, chlapi, jak se máte? Mini update? OK, říkajte mu mini update. Novej brawler, mega nových věcí, nový skiny a zase nějaká velká věc. Máme tady Brawl Talk. Gift shop, OK, celá tahle sezóna bude údajně o gift shopu. Máme tady novou brawlerku, dámy a pánové, jmenuje se Colette. A teď ji hledám na tom obrázku, tamhle, vlevo, jasně, 8 gemů. Svým útokem mi připomíná Gina, i když. Co to tam bylo za prostřih, hej? Co to bylo? OK, jenom změnili hadry. Danny nahodil nějakou velice pěknou Brawl Stars mikinu. Možná tím chce ukázat, jakože hej, blíží se merch, nebo merch už máme, já si tím úplně nejsem jistý. And her main attack is really interesting. This is a mechanic we have never done. Její hlavní attack je prej dost speciální a obsahuje mechaniku, která ve hře ještě nebyla. Takže super, díky super, se máme tady dalšího brawlera, se kterým bude velice těžký střílet. Už je mi to úplně jasný. Pojďme na to. She deals a percentage of damage based on her target's health. So she's ubírá procentuální damage na základě toho, kolik má váš enemák HP. A nebo kolik máte vy HP, to by dávalo smysl. Attacking someone like El Primo, she'll do a lot of damage. But if she's attacking someone with a tiny bit of health. Aha, takže to není v závislosti na jejím HP, ale je to v závislosti na enemy HP. Což znamená, teďka tady Ryan hodil perfektní příklad. Pokud ona bude střílet do Prima, tak mu bude ubírat hodně damage, a pokud bude střílet třeba do Piper, která má pochopitelně mnohem méně HP, tak jí bude ubírat méně damage, což je zajímavý, je to hustý a v tom případě bude naprosto férový to, jakou damage budete nějakému brawlerovi dávat. To je dobrý, to se mi líbí. Teď se prostě nestane, že vezmete Jackie a úplně tím smečnete tu Piper, která prostě kolem vás vyběhne z křovíčka, jo, protože prostě ji nedáte na tu jednu ránu teďka. Ne. OK, a její superabilitka je velice zajímavá. Stejně tak jako mě, tak jim hodně připomíná superabilitku Bulla, ale tahle superabilitka je lepší, dá se říct, protože ona se někam vydá tu superabilitkou, kam ji pošlete, a pak se vrátí jako boomerang na to místo, odkud jste tu superabilitku zapli. Takhle. Je to dost zajímavý, ale na druhou stranu už tahle superabilitka nebude mít tu funkci toho útěku. Jako třeba když, dám příklad, měli jste s Bullem málo HP a chtěli jste fakt rychle vypadnout, tak jste se prostě odstřelili. Když budete mít málo HP s Colet, určitě to vyslovuju mega špatně, to vypilujem, v pohodě, časem všechno bude dobrý. Tak když utečete s Colet, tak se jako bumerang následně na to místo vrátíte a pokud tam bude váš vrah, tak si na vás prostě počká a zabije vás o vteřinu díl, že jo? To pro ně nebude problém. Takže tohle je dost zajímavý, OK. Gift shop skiny, OK. Já pořád ale nevím, kámo, jako co je ten gift shop, jako nevím, co si po tím mám úplně představit a oni už tady představují skiny. Dobře, jdeme na to. Máme tady Sugar Rush Sandy. Tohle vypadá skoro jak Shelly. Dámy a pánové, tím ksichtem, tím účesem, kdyby tahle staborka otevřel, nebo tenhle borec, Sandy je týpek, my na to furt zapomínáme, kdyby tenhle borec otevřel oči, tak je to jasná Shellyna. Sorry. Sugar Rush Sandy. Okay. Super fangirl Ems. Tak ale to je hustý skin. Jako Ems, moje oblíbená brawlerka, že jo, do který jsem v poslední době hodně utrácel. Tohle schvaluju, to je v pohodě, jdem dál. Mask Spike 8-bit. Co? Proč by někdo dělal takový skin? Já si jenom představuju tu konverzaci dvou týpečků v Supercellu. Kámo, máme posledních 10 minut a šéf fakt potřebuje nový skin do tohohle updateu, co uděláme? A jo, dobrý, tak vezmi Spike a prostě přes něj hoď masku jinýho brawlera, který už jsme dávno vytvořili. Pohoda. Asi takhle, nesmysl. A ta maska se mění po každý, kdy se respawnete, takže je to takový jako dost random skin. Protože do každé hry budete mít prostě masku jinýho brawlera. OK, to trošku přidává na té kreativitě, ale pořád. Proč? Pokostar, OK. Trixie Colette! Tak to vypadá třeba tak dobře, já jsem teďka přemýšlel, co to je za brawlerku, kdo jako mohl dostat takovýhle skin z těch brawlerů, co známe, že jo? Ale tohle je teda Colette, nová brawlerka. A ta dostala tenhle ten Trixie skin. A ten je teda sakra dobrý. OK. Lunar Sprout. OK. El Atomico, dámy a pánové, nový skin. Na Prima, místo El Primo, El Atomico,
Trošku zezelenal, jo. El Atomico vypadá, jako kdyby si během prázdnin zajel na týdenní dovču do Černobylu. Z toho si ale dělat srandu nebudeme, protože to není vtipný, OK. Co? To má bejt. Na co? Hej, koukám vůbec ještě na ten Brawl, nebo jsem mi tam přehrálo jiný video. Co to je? Co to je? Minna, doko je mukatteru no ka tte? To je tak divný, tak děsivý. Ono to fakt vypadá, jako kdyby to prostě točili v osmdesátkách. To je až moc dobře udělaný. Ježiši. To je děsivý. To je strašně děsivý, když si prostě představíte, že to je udělaný prostě teďka pár týdnů místo zpátky. Star Park, tohle je teda ten Star Park. Jaký hodnocení má tohle video? Výborný, dobře, dobře, OK. To není, že bych to hejtil, já to jenom strašně nechápu. Ale teďka je ten moment, kdy nám tady Cejpek vysvětlí, tak pojď. Utopia desu yo. Tenka ya arasoi goto to wa muen no. OK, takže je to prostě místo, ve kterém násilí a nenávist nemají co dělat. Je to prostě místo míru, klidu a pohody. No jasně, místo, ve kterém se nikdy nic nepokazí. Proč by odsud někdo chtěl někdy odcházet? Ta random chobotnice tam. Vpravo, jo? Sledujte pravo obrazovku teďka. Já to přestávám chápat. Já absolutně nechápu, co se děje. Já to absolutně nechápu. Já si připadám, jak kdybych se prostě teďka vzbudil z komatu a sledoval prostě nový update do Brawl Stars, ale prostě fakt jakože Brawl Stars, který je úplně jinde, nebo naopak, kdybych se prostě vrátil do minulosti, kdy vlastně Brawl Stars ani neexistoval. Star Park では tetté kandri sareta teknologii niyori minasan no kairaku Barley? Bude tam Barley? Já jsem fakt myslel, že tam bude Barley. Že to bude nějaký prostě... Ale mluví jako Barley! Ano, mluví jako Barley! Jenom teda... To je strašně psycho. Dovedete si představit, že prostě na tohle kouká váš mladší sourozenec, který mu je třeba 6 let a jako kouká na něco takovýho. Nejsem slyšet frajera. パークはまさに一生一度の投資チャンスです。皆さんの言い訳なんてどうでもいい。お金にはもう興味ないんですか？成功するのが怖いんですか？そして投資家の皆さん、幸せを阻むもの、そして最後には運を逃す手はありませんよ。 今日こそ幸せに根をつけてみましょう。 ぜひご一緒に。 スターパークへの投資は明るい未来への投資です。
And this update